Na tomto safari navštívíme Národní park Kruger, který se nachází v Jihoafrické republice. Buš tohoto národního parku je domovem mnoha druhů divokých zvířat, které na našem safari budeme pozorovat z bezprostřední blízkosti v jejich přirozeném prostředí. Uvidíme žirafy, zebry, antilopy, hyeny, šakaly, ještěry, chameleona, rozmanité ptáky a mnohé další tvory i termití stavby. Hlavní atrakcí zdejší buše je tzv. Velká pětka. Do ní patří lev, leopard, slon, nosorožec a buhol. Budeme též obdivovat kouzlo buše při rozbřesku i západu slunce a její proměny a mystickou krásu, když se před východem slunce prodírá z mlhového oparu. Vstupní branou do Krugeru je malé provinční letiště Nelspruit, které má stylovou letištní budovu s dřevěnou konstrukcí a slaměnou střechou. Odtud ještě musíme jet autem 3 hodiny po silnici i cestách necestách do Jumaloč, což bude naše základna v rezervaci. V Jumaloč najdeme ubytování v domcích se slaměnou střechou, které zvenku stylově napodobují původní obydlí této oblasti. Uvnitř je dostatek prostoru i pohodlí pro 2 osoby. Domku je zde asi 10 a dokonale splývají s okolím, takže jsou vidět teprve z bezprostřední blízkosti. V areálu lodže je též větší hlavní budova pro společné stravování návštěvníků. Do buše za zvěří vyjíždíme v otevřeném terénním autě. Za volantem je zkušený průvodce Abel a na přídi sedí bystrý stopař Ransom. Pozorování zvěře nebudeme rušit dalším komentářem. Nuže, pojďme s nimi na safari.
Thank you.
Thank you.
Yeah, well, now we've started, we stop for coffee. After coffee, we drive around to drive couple dams to make sure at the water hole we sometimes bump it the leopard, maybe lion, something like that. Okay, in one time, you put in the mouth, you see this one, for example, this one. Not bite with your teeth, just use like that. You see, it's coming out like that. Put one time inside your mouth, one time inside this one. All of them. All of them? Inside, all of them. Yeah. But don't swallow. So if you like, you can collect yourself if you like. Thank you.
Thank you.